Ahoj ve spolek, zdravím a vítám u dalšího povídání ze světa tanků. Dneska budeme překvapivě docela stručný. Začnu komerčníma nabídkama, můžete si pořídit nějaký hrnky, čepice, trička a tak podobně na stránkách přímo ve hře. STRVčko, S1 v nabídce v nějakých speciálech, to jsou věci, které nás tak úplně nezajímají. Co nás zajímá, že VIA je kecka. Minule jsem vám říkal, že velké bitvy pro osmičky, pro osmičkový týry se zkoušejí na test serveru, což rozhodně není pravda, jak jste si mohli ve hře všichni ověřit, protože když jsem se na to podíval pořádně, tak to nám běží na normálním živém serveru, takže když si zakliknete na normálním živém serveru velké bitvy, tak můžeme hrát velké bitvy, už jsem si projel pár kousků té mapy Klondike a pro mě velká neznámá, takže dobrodružný, ano, líbí se mi a kecal jsem, pardon, omluvička. Taky jsem vám na dnešek slíbil rozhovor s komunitní kontributorkou Styx, která tady dělá třeba na fotku takovýhle článečky nebo se hodně stará o věcičky na fóru. Ten rozhovor bohužel dnes nebude a proč nebude, se určitě dozvíte časem. Prostě je to odřeknutý na asi příští týden, co nejdřív spácháme, jsme domluvení, ale teď to prostě nende. Takže pardon, můžete se těšit na příště, případně jestli vás napadnou ještě nějaký dotazy na komunitní kontributorku Styx, tak můžete dole pod videem se vyjádřit. Všechny dotazy, které jsem zatím zaznamenal, jsou tady na tom papírku, schovávám si je, nebojte se nic, něco jsem tam samozřejmě dopsal i já. To, co považuji já za důležitý, takže rozhovor bude, ale bohužel ne dnes. Probíhá nám vlaková loupež, v každém dnu je nějakým stylem k dispozici nějaká bonusová mise. Dnes by to měla být mise na 150 bonů a měla by se otevřít sama poté, co splníte aspoň část těch misí. Jinak od Polska 100 je bonusový kód, který můžete uplatnit na stránkách World of Tanks, dává nějaký zálohy tuším nebo tak něco po odježdění na střílení nějakým tadyhle s tom. Můžete zkusit, co to dělá, je to nějaké drobné přilepšení ke hře. A další věc, kterou vám teď nedám, ale slíbím na někdy na příště, konal se rozhovor s Andrejem Viteským a s dalšíma lidma z VGčka, takový ty otázky a odpovědi, až dopátráme otázky a odpovědi, přeložíme, uděláme nějaký výcuc, abyste věděli, na co nám odpovídali naši v podstatě šéfové. Tak s informací je to ku podivu pro dnešek všecko. Fakt jsem nedohledal takhle narychlo nic takového podstatního novýho, jenom jsem vás prostě zklamal, tak abyste měli aspoň nějakou zábavu. Tak jsem vám našel úplně původní trailer na World of Tanks ve verzi Open Beta. Stařičkej, je tam, jsou tam záznamy ze starého Erlenberku ještě, stařičká grafika, je tam ještě původní KV2, když neměla houfnici, je tam ještě T30 jako americký těžký tank na 10. týru, prostě mazec. Odkaz dole v popisku videa, koukněte se, je to krásná nostalgická vzpomínka. A pro obrázkáře tady máme Somu SM jako tapetu na monitor, opět dole v popiskách videa. Z informací je to pro dnešek všecko. Mějte se moc krásně, hrajte si, těšte se na díl na příště a zatím pá pá.